Ahoj, ahoj. Vítejte u dalšího videjka ze hry Manowar. Jedeme teda druhou kampaň Nastolení míru. Minule jsme začali. A dneska budeme teda pokračovat s nějakým základním rozmístěním budov. A chtěl bych dneska určitě vzít nějakou i tu sůl, protože maso už lovíme. A nerad bych, aby jsme u něj přišli. Tady někde už máme založenou. Tady máme, co to je, sklad. Tak ještě sýpku musíme založit potom taky. Nějaký dříví máme vyrobený, takže bychom mohli možná rovnou. Dáme ji klidně semka. No, bude to mít trošku z ruky ten. Bude to mít trošku z ruky ten lovec, ale on v podstatě může nosit rovnou na tržiště. Mně jde o to, že tady pak vlastně rybář odsaď a tady budou ty pole budou hlavně tady, takže tu farmu s tím asi uděláme pak taky tadyhle kolem vody, aby to bylo blízko semka. A tady dole teda se nám rozjela to dřevorubectví. Chlapci už makají. Doufám teda, že chlapci makají. Jo. Už tady dřou a tady někde by se nám mělo tomu břevnu. Vypadá, že už tady je dokonce. Jo, už máme dva volky, takže už to pojede fofrem, protože volci budou tahat klády na stavbu. Tady je ten druhý. Tak, tady máme stavba dokončená a členové rodiny se přiřadili výborně. Jsme na tom jak teda? Máme tři baráky. To znamená, že máme stále dva bezdomovce. Jsme je chtěli postavit tady, že jo? A já jsem tam fláknul teďko. Já jsem tam fláknul tu sýpku, tak jsem si zase sebral. Zase jsem si sebral moje to. Jak jsme to dělali minule? Takhle. Ne, obráceně. Odsaď. Odsaď musím začít. Takhle. Sem. Takhle. Jo. Náklady na stavbu. Nemám. Nemám dřevo. Já jsem si ho teďko vybral. Ale stejně to uděláme pak tadyhle ještě o kus si takhle. Jsme to udělali. A myslím, že to není moc velký, totiž. Musíme ještě vydržet teda, no. Chlapci ještě tahaj. Tady to je teda hotový, tohle taky. A zatím všechno mají, ale tadyhle teda, to jsou požadavky, které mají. Nemají určitě kostel, to musíme pak taky udělat. A tady bychom to mohli rozšířit po případě, jenže to je pro jednu rodinu. Kámen zatím nepotřebujeme, podle mě. Máme 10. Nebo třeba to dřevo, no. Jak ono to je? Takhle na stavbu jednoho jsou dva a já potřebuji postavit ty domky dva. Takže potřebujeme ještě dvě dřeva. Tak ještě jedno. Toho rybáře nesmíme zapomenout. On teprve teda vzrůstá, ještě není ani plnej, ale podle mě by už teďko šli chytat ryby. Uvidíme, jestli to v těch domečkách bude vypadat jako další druh. Se podíváme pak nabídka s jídlem. Tak jestli to bude jako maso, anebo jestli ryby tam jsou zvlášť. Jsem ještě neviděl. A tady klovcovi někde. Možná už i tady nahoře musíme teda přidat koželuha. Toho jsem úplně zapomněl. Počkáme na ty baráky. Až uděláme ty baráky, tak pak dáme tu koželužnu, ať máme ty kůže. V podstatě on to teď asi shromažďuje zatím u sebe. Jasně, 11 ušní. A maso nosí sem, jasně. Takže jediný, co máme zatím, je maso. Tady jsme minule teda flákli slepice. Takže nějaký slípky, nějaký vajíčka snad jako jsou. Tady vypadá, že jsou všichni v ohledu, že nikdo nic nemá. Ale tak rozmanitost jídla. No ale nikdo si to maso nebere asi. Počkej, vidíme stranou někam. Tady je rozmanitost jídla. Tyhle dva moje maso.
Tadle ještě neměl časy tam dojít zřejmě, protože nevím, proč by si nedošel. Přepravuje, prodává, sbírá suroviny. To je zrovna lovec, ne? Tak zrovna lovec. Lovářovic kobyla chodí bosa. Lovec je bez masa. Tak, jak jsme na tom? Už máme 5, super. Tak to jdeme založit. Říkali jsme, že musíme začít odsaď. No, takhle začneme. A dáme to takhle. No, to už jsou 3 parcely, ale tak já bych to chtěl takhle. A udělat z toho 2, anebo nebudu tak velkorysej. Zarovnáme to trošku tamhle s tou cestou, aby nám to neujíždělo. Tak. Právě, že nemáme ani u jednoho výjimenek. To je škoda docela. To udělal takhle, naskočí tam aspoň jeden. Jo, tady nám naskočil, takže to uděláme takhle. Super. A máme tam vysokou prioritu, ať se zbavíme toho bezdomovectví. Oni sice teď navozili nějaký věci semka, ale tady je to hotový, takže stavitelé klidně můžou začít. Jo, a sípka 10. Sípka 10 kamene, to znamená, to je všechny náš kámen, předpokládám, jasně. A někdo ho bude muset taky nanosit, samozřejmě. Takže se začněte činit. Víte, že dřevorubci tady se docela činí. Činá to tady pěkně mizet. Ale to dřevo je prostě hlavně ze začátku teďko nejpoužívanější komodita. No to je, se ještě tady vlastně v této sérii nepodívali. Stále se stydíme, nechceme ukázat tvář. Ale jsem si ani nevšiml, člověče, ono je to vlastně trošku ve svahu, jestli se mi to teda nezdá. To přijde, že jsme trošku tady z kopečka. A se nám leskne ten rybníček. Tomu se taky chci dojít podívat. No, chlapci se trošku tady nachodějí, no. To asi předpokládám byli stavitelé, měli lopaty v ruce. Tak buď šli stávkovat, anebo přestali stavět tady to skladiště a šli stavět ty domky. Tak jak se jim zadal, já se chci podívat v té vodě, jak mají udělanou tu texturu. Minule jsme na rybníček vůbec nekoukali. Je pozor, tady i rákos přidaný. Tak to je velká paráda. Tak. Jo. Trošku jsem si myslel, že to bude vypadat takhle. A jenom jsem si to chtěl teda ověřit, no. Ale jsou tady vidět i ryby teda, no. Říkejte mi Ježíši. On v podstatě jde po tom původním terénu, ne? Všimli jste si toho, jo? On ani neklesne dolů. V té hladině, on jde takhle nahoře, tak jak byl ten původní terén. Ale s tím asi něco ještě udělají. To přeci nemůžou nechat. Tak, do kuchání, no není moc nad čím zatím se kochat. Musíme taky vymyslet, kam teda umístíme ten kostel. Vzhledem k tomu, že ta hlavní vesnice jsme říkali, že bude asi takhle tady, tak ten kostel možná dáme tady nahoru, protože tady pak už stejně nic. Tady už stejně nic nebude, se podívám. Jo, tady je to mizerný ječmen taky, takže jo, budeme to směřovat sem tímhletím směrem. Ten kámen v podstatě potřebujeme tady kousek jenom kousek kolem toho. Není potřeba nějak mega se tomu myhnout, takže ještě tady krásně můžeme všude stavět kostry, bychom rádi semka. Trošku teda mě mrzí, že teda nemáme na té naší oblasti ty bobule. Když se podíváme, tak tady taky nejsou a jsou až tady. Tady a tady je bohatý na ještě kamene, to mě úplně neuchvátilo, což tady taky, a tady jsou ryby. Bohatý. Ale já bych sem chtěl ty bobule, protože jednak je to super příjem jako další komodity a on ten bylinkář, no bylinkář, ten sběrač bobulí v podstatě má tu bylinkovou zahrádku. Ale my si vlastně můžeme udělat kdekoliv, že jo? Sběračská chýše, já bych ho
On asi, nevím, asi nebude chodit takovou dálku, kdyby ho umístil jsem, že by chodil na bobule, ale já ho někdy pak vlastně můžu umístit. Tím, že bude dělat jenom ty bylinky, to by nám stačil bohatě jeden. Každopádně, to máme založený všechno. Jíl zatím nepotřebujeme, kameníka možná budeme muset už umístit, protože potřebujeme, aby jsme měli další kámen, minimálně na kostel, si dobře pamatuju. Jasně, ten potřebuje dokonce už i prkna, kostelík. No, hospoda má dost času, studnu máme a tavírnu, ale tavírnu taky budeme muset nějak vymyslet. Takže my nemáme ani železo tady, tak to je super, že jsme potřeba vojáky a nemáme tady železo. A to asi nemůžeme čekat do vedlejší. Až semka, ale ještě rudy, nebo semka. To si záleží, který region si pak vybereme, no. Já si myslím, že budeme muset to řešit stejně buď žoldákama nebo něčím, protože jsme koukali posledně tady, že už tady máme tábor. Víš, co jich tady je, těch uličníků? To je otázka, kolik mi dá počítač na rozjezd, než se na mě vrhnou. Protože předpokládám, že se mi pak objeví ta hláška, že byl spatřen, blablabla. Doufám teda, že se mi to ukáže. Pak budeme muset rychle reagovat tady. Vytvořit a tady můžeme najmout žoldáky. A tvořit domobranu, no. Máš vytvořenou první jednotku domobrany. Branci se rovnoměrně rozdělí mezi všechny jednotky domobrany. Pak se pokusí najít požadované vybavení, zbraň a štít podle druhu jednotky, zatímco maximální kvalita zbroje a přilby se odvíjí od úrovně vesničanova obydlí. Aha, takže čím lepší barák má, tak tím je lepší ten voják. Po donesení veškerých potřebných vybavení domů se branci jednotky označí jako připravení ke smolání. Pak budete moct svolat svoji jednotku. Aha, tak to já jsem na něj kliknul. A teď doufám, že ho někde můžu zase rozpustit, protože nevím, jestli nějaký chudák někde tady bude běhat celý. Tady jde nahledat vybavení, který tady není. Ale zatím se tady nic neukázalo, tak doufám, že fakt někdo tady nependluje. Chybí mi tam mínus teda, jo? Že bych tady zase mohl zrušit. Chybí ti vybavení, ano, to my víme. Tadyhle vykřičník, když dáme, co to je, hele? Odebrat jednotku, nechci. Protože on by se stejně neubránil, on nemá nic. To znamená, ale že my musíme co nejdřív začít vyrábět na nějaký ty prkna nebo něco, aby jsme udělali obchodní stanici, začít je prodávat ty prkna jako vždycky. Taková naše oblíbená komodita. A potom prostě kupovat zbraně, no, nějaký základní. To všechno nás čeká samozřejmě do začátku, protože než se dostaneme k nějaký svý surovině, nebo můžeme kupovat železo, že jo. Můžeme kupovat železo a sami si ho tady vypalovat a tak. Že základní surovina vstupní bude určitě vždycky levnější. Ale 4 plus 1, to je super, protože to znamená, že za chviličku už nebudeme mít bezdomovce a zmizí nám tady ten tábor. Tím pádem to bezdomovectví tadyhle další měsíc už nebude. A bude to super. Tak, palivo 4 měsíce, jídlo 3 měsíce. Už jsme ho postavili, ne? Lesník a tady je dřevař, jo? OK, takže my jsme to tady snížili? Jo, my jsme to snížili. Necháme to teda dostavět, kluky. Já trošku teda zase zrychlím rychlost. Ať nečekáme moc dlouho. Super pomoc je teda, že to taháme těma dvouma volkama. To je velký pomocník. A aby ty lidi byli už spokojení. Aby ty lidi byli spokojení, tak já už tadyhle hodím to na tuhle stranu. Já, pokud si to dobře pamatuju, teda, tak ten koželuch to bude tahat přímo od něj, že nebude muset chodit přes sklad. My sklad teda zatím ještě stejně nemáme. A to, že se prostě projdou s těma věcma, ale někam to umístit musíte ty sklady a to je prostě... Oni píšou, že
Cípka by měla být poblíž zdrojů jídla, takže si musíte vybrat, jestli k polím nebo kam. No výborně. Pátý baráček, takže už mi výzka. A na druhou stranu zase potřebujete skladiště blízko u výroben. Jo, ale ty výrobny máte taky dostáhaný všude. Pokud chceš získat víc obyvatel, musíš mít dost prázdných držebních domů. Tvoje obliva musí být nad 50%. Rozumím, to je dobrý nápad. Jsme teďko postavili akorát pro vlastně naše, který máme, těch 5 rodin, že já tadyhle fláknu, že bychom jim udělali takové malý vajgly. V podstatě jim to stačí, že jo? A to ještě tadyhle ten trošku zmenšíme, protože tam nechci úplně zasahovat do toho. Tak, máme teďko 3 parcely. To znamená, že nám se můžou přijít pak 3 nové rodiny, až to proběhne. A vidíte, že zmizel teda. Tohle bychom chtěli přesunout. Zmizel nám ten stan pro ty bezdomovce. Já přemýšlím, kam si dáme to břevno. Tady úplně potřeba nebude, ale tady bychom si ho mohli nechat, protože jo, dáme si ho sem. Protože oni musí znovu teda postavit, bohužel. Protože tady uprostřed je k ničemu, tam budou ty pole. Necháme ještě odnosit ty zásoby taky potom, což se stane, až postaví to skladiště a zaměstnáme tam nějakého zaměstnance, pozor. Jedeme stále na tu střední rychlost, vidíte, že tady smíkají docela. Tohle samozřejmě priorita, jak to může fungovat. A tady už nám to hlásí problém. Za 2 měsíce, že jsou bezpalivový dříví. To znamená, že tady musíme už hodit asi ještě vyšší, jdem dáme radši. Aby fakt se tady s tím začne něco dělat. Máme tam suroviny, máme. Vlastně jenom postavit. Ty baráky teď úplně nespěchají. Jediný, co se stane, že k nám nepřibyde nikdo novej teďko. Jsme stejně pod 50, protože nám tam straší to bezdomovectví z minulého měsíce. Mají z toho zřejmě trauma. Takže to ještě chvíli necháme. Víte, že volci makají. Tahají hezky. Líbí se mi, že už jako podle mě to vypadá, že fakt jezdí po těch cestách. Protože v těch prvotních verzích to střihal každý kudy mohl. Tady to teda si zkrátil přes tržiště lehce. Který zatím nevypadá úplně jako tržiště. Ale hotovo. Dokončeno. A teď bychom teda potřebovali tam už někoho umístit. Tak já to udělám tak, že teď už teda stáhneme jednoho toho dřevorubce a uděláme to takhle. Tak, takhle hezky rozdělíme chlapce. Sice budeme mít pomalejší přísun. Oh, pozor, my jsme dostali něco do základu, dodávka zbraní, silná domobrana je pro přežití každé osady klíčová, naštěstí právě dorazila dodávka zbraní, takže si budeš moct založit první prapory domobrany, které budou sloužit tvému lidu a chránit ho. Abychom však dokázali vybavit všechny lidi, v rozrůstající se osadě budeme potřebovat více zbraní. Buď je vyrobíme, nebo dovezeme z jiných zemí. Tak, jsem přesně před chvílí říkal, my máme totiž sklad, jasně, takže to souvisí až s tím, kdy se postaví sklad, tak dostanete první takovouhle várku a tím pádem můžeme teďko vytvořit tu domobranu. Věšák, kopíník. Ale koho si tam dáme, možná by tam chtělo i nějaký lučišníka, ale já co jsem tak koukal, tak tam teda byly v tom skladě, byly kopí. Tady se to vlastně ukazuje. Najmout žoldáky nechci. Já chci, mě stačí domobrana. Jeden. Proč jich 10? Takže můžu 10 a 10? To zkusit takhle. Já jsem zvědavý, co se z toho poskládá. No nejde to, protože už to vidím. Tady to nepůjde, protože už viděli jste to, ukážu ještě jednou. Tady jsem na to kliknul
A oni už tady hlásí error, že nemají ty, že nemají luky, takže takhle. Tohle by šlo. Mám 20 a 20, takže můžu podle mě na to kliknout dvakrát. Jo. Ale mám stejně málo lidí. Takže tu druhou zatím nepotřebuju. A tady svolat, jasně. Až oni si pozbírají vybavení. A my tam zpátky tu rychlost, vždycky, když máte nějakou mimořádnou zprávu takovouhle, tak se ta rychlost sníží. Takže pokud chcete jako něco fofenem dodělat, tak si na to myslete, že je pak potřeba to zase přendat. Hele, už nám to nosej. To je zajímavý, kdo to nosí, veď? Protože... já jsem ještě... Mě to nosí do toho skladu, ty věci? Ještě není hotovej. Jo, pozor, oni nosí ten kámen. To jsou stavitelé, já myslím, že snášejí ty suroviny, ty zásoby. A oni si tam nanosili kámen. Tak to jo. Kladívka, hele, tady mizej kladívka. Na řadí 10. Zatím dobrý, zatím mám všechny. A vůbec nevím, jak to, jestli teda musíme už vyrábět kladívka. Jakože permanentně. Omezit pracovní oblast. Hele, tenhle ten by nám mohl spotřebovat tohleto, tyhle ty stromy tady. Jak okolní zbojníci ukradli tři ušně? Teď tady nikdo nebyl. To by ho moje dobomrava přece zlikvidovala. Podívej se na ně, na umby. Ano, to vám prostě schválně, vás to takhle nabudí, aby vás to prostě vyburcovalo k tomu jej zlikvidovat. Já předpokládám, že se budou objevovat na mapě. I přesto, že ty jedny zlikvidujete. A tak se vám pak objeví další. Tohle jsme nepřiřadili. Tak přemýšlím, co si tam dáme. Máme tady ty pasti. To zní docela dobře. Protože zatím je to náš jediný zdroj. Tohle to zatím řešit vůbec nebudu. To jsem tady minule zbytečně utratil. Ale ten pluk je taky docela zajímavý. Ale jdeme do pastí. To bude takový náš první. Protože my potřebujeme z toho vytěžit co nejvíc. Je to v podstatě naše zatím jediná celoroční komodita, byť teda oni, jim to taky trvá, než se doplní ty stavy. Tak ryby můžete jenom přes sezónu, pokud nemáte tenhle vývojový bod, který vám umožní i na zamrzlém rybníku lovit, tak v podstatě to je jenom sezónní záležitost. S polema nepospíchám, protože už je červen. Takže teď už bych stejně nic nezasel ani nesklidil. Musíme si to připravit, aby jsme něco stihli na příští sezónu aspoň. Víte, že se nám to zpomalilo, protože tady vlastně nestíhají vůbec dostavovat. Toho košilho už bychom taky potřebovali. Chudáci lidi. Stánek, pojď sem stánek. Teda tržiště takhle, až rozmanitost. Palivový dříví nikdo samozřejmě nemá. Tadyhle mají vajíčka, tady mají maso a tam ještě jenom nebydlí. Ten je jediný volný. Myslím, že máme teda furt 5 rodin, ano. Tak, oblečení samozřejmě nikdo nemá, protože už mě nikdo si nebude dávat přes sebe, ty jsou nevydělaný. Je potřeba prostě toho koželuha, který z toho udělá aspoň tu základní kůži. Tak, přemýšlím teď kudy tudy dál. Na vesnici bychom potřebovali baráky první nedělně máme hotový. Potřebujeme v podstatě zvednout. Když teď dostavíme tohle, tak budeme mít 8 baráků. To znamená, že tady jsme v klidu, tady bude 8/5. A my klidně můžeme ty dva zvednout na druhou úroveň, což zatím nepotřebujeme teďko honem. Požadavky nejsou splněny, potřebujete, aby ty lidi měli ty věci, co potřebují, což jsou tady vypsané tyhle ty věci. Tak, nemáme rozhodně kostel, takže to určitě nebude. Což znamená, že kostel bychom mohli udělat jako další prio, protože při kostelu se nám u všech to zvedne a tady nám hlavně přibude do obliby spousta bodů za kostel. Tím pádem budou lidi spokojenější a budou se sem přidávat další a další rodiny. Tady očekávám, už je tady, stánek s palovým dřívím. Teď se to začne hejbat.
palivo už mají tady, výborně. Oni potřebují celoročně to palivo. Jenom prostě, hele, tady zrovna bydlejí dva zumobrany. Tady taky. Tady taky. No, výborně. On nemají moc na výběr, teda on skoro všichni budou v domobraně. Jo, a tady už ne, to nikdo nebydlí. Protože těch jednotek máme kolik, že? Máme jich 10 a je pět baráků, že jo? Pět rodin. Pošasí poškodilo zboží, to tak nenacličím, proč musí vždycky čí prše, takhle brzo, ale minus dva chleby. Pokud se někdo nevzdá na tržiště, tak jsme o ně prostě přišli. Dochází ti jídlo. To je skvělý start, opravdu. Palivo 0 měsíců, jídlo na jeden měsíc. Potřebujeme toho rymáře. A to takže rychle. Já jsme říkali, že ten rybář, oni ho dali, jo, tady k výrobnám. Nedali dobře. Tady ho dali. Rybářský srub má být kde teda? Jako? Zablokovaná cesta. Já bych ho čekal. A proč je blokovaná cesta tady? Tam se nemůže stavět dobře. Tak. Dáme ho semka, dáme tomu prioritu. A musíme teda se zamyslet i tady. Musíme se zamyslet nad solí, což tady není dobře. Sem jí taky nedali, zbůh hledat. Počkej. Já bych ji čekal, že bude tady, ale on je tady jenom kameník. Tady taky není. Bohaté nalez ještě soli. Třeba tam není potřeba úplně důl, protože je to v lese. Takže bych čekal, že to bude tadyhle někde u bobulí. Třeba by to mohlo být taky a není to tam. Tady to taky není, kde to jsou ovce. Je docela sranda to hledat, když s tím furt takhle šachujou. To seš ty, dřevěná pec, to neumíme. A proč nemůžu tu sůl teda? Bohaté nalez ještě soli. Zkusíme nápovědu. Budovy. Kamenický tábor, to není ono. Koželužná. No, jak se to může jmenovat, že jo? Hornický tábor. To říkám, že to je úplně stejný barák. Že to je prostě tohle ale kamenický. Jo, tadyhle hornický. Já, tak to jsem blbě jsem byl. Kecal jsem, tady tohle potřebujeme. Žádné naleziště v rozsahu. Jo, a tady nám z toho bude stát nějaký stromy. 9 stromů, jo, kvůli stavbě, no tak to nejhorší. To ještě počkáme ze solí a teď tam přesuneme teda tadyhle mistry. Se musí vykácet, to tam přeci nebudu to tam nechávat, jako. Abych o ně přišel. Nějaký dřevo máme, no ještě máme 17 dřeva, oni než to dostaví tady všechno, podívejte, ještě tady máme tu sípku. To trvá samozřejmě dlouho, protože tam nosí ten kámen, no. Takže rybář už je taky narošený, jenom ho postavit. A tady ty tři baráčky máme taky hotový, takže zbývá hlídat tohleto, jo. 5 a 8, takže tři volný k nastěhování. To je super. Zdravě, co budou jíst lidi za chvíli. Tak, máme toho rybáře, tam musíme teda někoho umístit, bohužel teda zatím přišli o jednoho stavitele, ale musíme začít produkovat to jídlo. Prostě jako musíme, protože tady máme prd a tady náš dřevař taky úplně se mu nelíbí, zřejmě teda alka. Nicméně, jo, nevykácel, ještě tady má. Víro ho ještě takhle necháme, podle mě. Já to potřebuji se tady toho zbavit. Klukům dřevorubcům jsme to možná mohli trošku zmenšit to. Ona necháme bejt.
Tope rychle. Tope rychle a já zase nedělám iluze, že by se to zase kazilo tak hrozně rychle, to jídlo. Už jsme teda na 47%. Potřebujete dostat nějaký jídlo, za to dostanete tak body, když máte víc druhů jídla na tržišti. Takže rozmanitost jídla na 20% tady v podstatě nemají. U toho masa je blbý, že prostě když pak vytěžíte ten ty body, který jste si tam nastavili, tady máme kolik nastaveno, 8 rezerva, tak ještě 4 můžeme ulovit, tak pak to chvíli čeká, že jo, než něco dalšího uloví. To tady máme 350 ryb, jo, k dispozici. Je to pofrčí. Otázka je, jestli kažení vyšší, jo, jestli oni teď to budou rovnou brát na tržiště a budou tohleto konzumovat jako syrový. Jestli není ještě potřeba nějaká úprava té ryby. My jsme se mohli podívat tady, když jsme koukali na ty domy. Tak bychom tady mohli najít řezníka. Podívat se, jestli náhodou řezník nemá kromě masa tady vypadá, že řezník ale není vůbec. Ale tak suroviny. Klobásy nám to řekne. Jo, spíš jírně. Maso a sůl, z toho jsou klobásy. To jsou ty, co vydržej. K tomu potřebujeme tu sůl. K tomu se dostaneme. Tak. Železní díly, ty bychom taky potřebovali. Ale kde je vzít, člověče? To je nějaká nová komodita. To není podle mě jako ruda. Potřebuje k výrobě ironu, jasně, že jo, ale... No, jablka, ani nám to neřekne, to je škoda, že by to mohlo být napsaný, kde se dají získat, že je k tomu potřeba ten bod a blablabla, to bych to nám to napsal. Přilby, velké štíty, to nás předchozí série vůbec nezajímalo, tyhle ty věci. Tohle nepotřebuju, struska, jakože odpad bude normálně. Železní rudy bude ještě struska. Znamená, k čemu ji budeme používat. Ale já jsem chtěl, mrtvoly nechci, doufám použít, ještě tady obrázek. Voda, pšenice, palivový dříví, tady jsou ty kuše, jasně, k tomu je potřeba teda, aha, tady jsou potřeba tyhle ty díly, železní a prkna, ty prkna musíme začít dělat. A to jsem nehledal. Tady hledám ty totiž, když už jsem tady. Tak jsem se chtěl podívat na ty bylinky. Maso jako takový nic. Svíčky už tady, ne, nepíšou k čemu jsou. Zatím k ničemu. Vosk, med, jasně, železné desky. To je klasický ingot a ironovej, hele, ryby. Vyrábí se zde a typ skladu zde. Tak nic. A bylinky? Ani tady není, slouží uzdraví nebo něco. Ale na té nápovědě by to chtělo ještě zapracovat asi. Lehce. Uvidíme další měsíc. To se nedostaneme. Furt tam straší to bezdomovectví. Já nemám totiž čím natchnout teďko. Teď je to tak jako, hele, máme lesníka, ale ještě nemáme nikoho, koho bychom tam zaměstnali. Nejsou lidi. Ale už je postavený. Tady hele, 9 klád, ještě je super. Třeba se toho tady zbavit, ať se k tomu prokoušení, teď to mizí docela rychle. Dochází palivo. Tam jí dobrý zprávy, co? Kde vás mám? Dřevařská chýče, lidé, ukaž. Mají to trošku dál, no. Naběháte se, co? Mají aspoň lidi, palivo, tadyhle dvě rodiny. Tadyhle tabulky bych chtělo někam fixnout, aby se prostě zobrazovali někde bokem. Já vždycky objeví přímo uprostřed. Oblečení, jasně, že nic. Palivo, už má jenom jedna rodina. Musíme něco udělat s tím palivem, to je nebezpečný. Už je srpen.
Jídlo se nám zvedlo, paráda, ukáž. Rozmanitost jídla, tady už mají ryby, takže jo, ryby si berou zvlášť a ukazují se taky zvlášť, nebere se to jako maso, jít do pryč. Rozmanitost jídla 90%, už mají dva druhy jídla, to je super. Cípka hotová, bohužel nemáme, koho bychom tam zaměstnali, takže nikdo to tam nesnáší ty věci. Možná až postavíme ještě koželuha, ten už je postavený. Potřebujeme něco teďko stavět, jenže já když udělám koželuha, tak ten si určitě, ale určitě udělá stánek. Stejně tak, když někoho dám do sípky, ale já to musím udělat. Já potřebuju, aby si stáhli ten chleba, co se tady válí na té zemi, protože jinak tady o něj přijdem. Párkrát zapršel, jsou čtyři už jenom ty chleby. Já si vůbec nedělám iluzi, že ty lidi si tam proto došli. Protože ten, co má tady ten stánek, tak to je ten lovec. Že ten určitě nešel pro chleba. Ale rodina, jak už tam běží, ukaž kam s tím jdeš. Dělník přepravuje chléb. No, pojďme to uchodit do sípky, což je dobře. A chleba je v čudu. Tak. Super, necháme to tam odníst, uklidit, ať to tam je, schovaný. Kámen jsme si říkali, že se extra nedospouští, ale ono to... No, nekecej, on to vyložil na tom tržišti. Až ten stánek. No jasně, ono vyložil na tržišti rovnou. Tak to je super. No a už zpátky ji můžu sebrat. A já teď přemýšlím, jestli něco někde stavíme. Kam jdeš? Nikam. Nepřiřazeno do domu. Máme volného stavitele. A já bych možná... No, možná. Já bych posílil... Protože dřevař už má stánek, tak ho tady můžeme na chvíli šoupnout, ať posílíme jednak vlastně odlesnění této oblasti a jednak tu výrobu toho palivového dříví, protože máme prostě nedostatek. To se nedá nic dělat, ale už nám to tady hezky mizí. Ještě tady je pár stromů a zase se na to trošku vyprdneme a necháme je makat tady dole. Kde v podstatě budeme muset už za chviličku řešit i lesníka, jo? Protože tady sice ještě spousta dřeva. Ale to hrozně dlouho trvá, než to vzroste ty stromy zpátky. Kluci se nám tady prokoušou mezi tím k soli. A my teda budeme muset začít řešit ještě to, že v podstatě tady řezník, takže musíme mít někoho na druhý úrovni, aby nám vyráběl ty klobásky. A ten někdo to bude dělat ze soli. Bude to dělat ze soli a z masa. Tak maso by si mohl brát rovnou tady. Tedy tady samozřejmě žádný není. A sůl prostě tady ze zhora, no. Přemýšlím právě, jestli to udělat někoho tady z těch bráků. A nebo jestli to směřovat jakoby blíž sem k tomu skladišti, že všechny ty věci bychom mohli vlastně z toho do skladiště a vyráběl by to rovnou tady borec, co by bydlet vedle. To je možná dobrý nápad, nechat si tyhle ty výrobnový baráčky, co vlastně jsou tyhle ty, tak si je nechat tady na tohle ten prostor, protože to budou mít blízko do skladu. Tohle je teda zrovna sípka, ale to nevadí. Chtěl bych to takhle směřovat, aby jsme ušetřili čas za přesuny. Každopádně dostupné nové žvalácké čety, můžeme si je zkusit svolat, jestli chceme, ale přestanou všichni dělat v tu chvíli. Což nám asi nevadí, já to chci taky vidět v podstatě. Tak, hele, dokonce jsme dostali návod. Vyber jednotky pomocí levého tlačítka, podržením, přetažením, vyberte více jednotek, jasně, to je klasika. Vybraným jednotkám zadáváš příkazy pomocí pravého tlačítka, jasně, takže levým označuju pravým, dávám příkaz. Podržením, přetažením pravého utvoříš linii a podržením alt během přetahování zachováš formaci při zadávání příkazu více jednotkám. Podržením kontrol a pravé tlačítko stanovíš nácestné body pro jednu četu. Předpokládám, že jim vytvoří cestu, kudy mají jít. Ježišmarja. Postoje. Ty nastavíš na záložce vojsko níže. Všichni mají své plusy a mínusy. Morálka představuje ochotu bojovat. Pokud dosáhne kritické hranice, některé postoje nebudou dostupné a jednotka nakonec uprchne z bitvy.
Unava. Vojáci se unaví, když běhají a bojují. Vyčerpaní vojáci už nemohou utíkat ani dobře bojovat. A efektivita představuje násobič útoku a obrany. Jednotka může mít problém s bojem do kopce. Lučičníkům se těžko střílí v dešti. A tak, aha. Takže označit. Jasně. A takhle je můžete umístit. Vytvoříte linii obranou. Když je pošlu jenom takhle. Bude furt v té linii. Takhle je můžete vlastně dát do formace. Tady budou určitě různý formace. Obrana proti lučišníkům, ústup. Obraná pozice. Budeme určitě začínat, protože až se budou na nás ty šmejdi. Tak rychlý přesun, nechci rozpuštění jednotky. Tak, pro dnešek hotovo, hoši. První cvičení máme za sebou. Vypadalo spíš jak požární cvičení, ale nevadí. Umíme nastoupit a umíme založit obranou pozici. Každopádně pro dnešek přestanu už drezurovat. Mějte se báječně, děkuji za shlídnutí. Dobrá zpráva, že jsme se dostali nad 50%, protože rozmanitost jídla a příští měsíc by k nám mohla přibýt teda další rodina. Já se budu těšit s váma zase příště na viděnou a nezapomeňte psát komentáře pod video, mám to rád, rád si to přečtu. Tak se mějte báječně a u dalšího videjka nebo příště na streamu se budu těšit. Na viděnou.